Tak, no jo, poprvé. Ham, ještě si dej ham. Tak. No, skoro. Tak. Ještě nabereme. Tak, no. Ňom. Nabereme. Ham. Tak. No šikovny. Tak a vyškrábem. Tam. Uklízíš, Filipku? Jo, uklízí. Pořádně tam netej, no. No, tak, šikovny, no. Tak ještě tam to zamět, no. No, zametáš? A pořádně, no, až na chodbu. Dechovky. Co táta fouká? Ne, bubliny, bubliny, dívej. Je. Bubli, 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 bubli. Dechovka, jo, se ti líbí. Thank you.
jakoby to pojede. Ne. Oba to na chlapečka. Tak. Jo. Ne, nechci jít do hlavy. Kouček je o hlavičku mladší než ty. O polovinu mladší, o polovinu mladší. Tak pojď, pojedeme, jo? Ne, pojedeme autem. Ty nechceš jet autem. Pojedeme do babičkova za ně domů. No tak to je ti děka, nechce. Já jsem písem začuje. Já to je. Tak uvidíte to.